Tak já vás tady zase vítám, ale Twingo dneska dělat nebudem. Ve Twingu není šestiválec. Máme tady aktualizaci projektu Audi A6, 3 litrový TDIčko, V6. Teď jsem se právě vrátil ze Cvikova. Byl jsem tam vyzvednout hlavy po generálce. A tadyhle je objednávka, dělali nám tam frézování dosedací plochy, dělali ty dosedačky na vstřiky, tam jak byly podpálený, plus celkovou generálku obou hlav. A cena byla 10 000. Já si myslím, že když se podíváte na to, co na těch hlavách udělali, že ta cena odpovídá. Jenom připomenu, vyndávali ventily, měnili vodítka ventilový, gufera, čistili ty ventily, frézovali dosedací plochy ventilů. Ty jsou udělaný na tlakovku, úplně absolutně těsněj, takže ten motor bude mít tlaky v podstatě jako novej. Takhle krásně nám vyčistili sací a výfukový kanály. Jo, vidíte to tam. Žádný karbon nikde, úplně luxus prostě. No, tady trošičku ještě je, ale vůbec nemůže vadit. To je úplně nic. Proti tomu, jak to vypadalo, když jsem to z toho motoru sundal. Tak, tady jsou krasavice. Tadyhle jsou výfukové kanálky, tak se na ně podívejte. Tam prostě nic není, jo? Je to úplně čistionký, krásně, jako kdyby to bylo nový. Tak. Takhle to vypadá krásně, obě dvě. Nezbývá nám nic jiného, než je hodit na motor. No jinak, tady všude Audi, jak se podíváte, všude samý díly z Audi. A takhle vypadá motůrek. Já už jsem na něm včera skládal nějaký díly, dal jsem tam tu podstavu podvanou krásně na nový šrouby. Je tam už nalepená vana, decentně silikonu, aby jsme tam neměli žádnou silikon party. Čelní výkouš je usazený na novém těsnění, vodní pumpa a tak dále. Vidíte, že jsem už na tom včera trochu máknul. No, jdeme pokračovat. Tak já se vám zase ozvu, mějte se hezky. Ahoj.